Jo, jo. Michálku, co pak tady děláš? Tak hrajeme, ne? Na co čekáme, ty vole? Nemáš zač, nemáš vůbec zač. Ještě další Davičku. A ještě jeden. By tě nešel ze zhora, kámo. Ty vole, ještě jeden. Dobře. Ty vole, nechte mi něco. No, on tam bývá v tom okně, Dave. Vyskakuju v oknem. Cože? OK. No, jsem druhý, no, dotahuju ještě 23 kg a jsem první. Ej. Bčko šumy, nebo co jsi říkal? Ačko, vole. Nebí. Jde ti dozad, Fávo, jo, když to... Nejde. Au, záda. Dobře, dej, ty vole. Jsem ho uplácal, to je kůkama, ty. Na 32 kulek. Já to někdy nedám ani na 50, takže dobře, ty. Taky to znám. Ty vole, Ty vole, lol, hnedka za plentem narvanej. ty vole, já nic netrefil ještě. Ty vole. Ty vole. Ty vole, děláte si prdel. Ty vole, na No, schodech Michale, říkám. ale. Ty vole, Jo, byl jsem si jist. Ty vole, long. Ty vole, já nemám nic, já mám jenom... Ty vole, Jasně. hoši. jo, fakt až takhle obíhají, úplně, takhle, no tak to je špatně, Michal, ale. To úplně řešil, já teďka úplně debile, Edge. Já tam vlítnu prostě. Aha. Ale nedaří se mi to. Mě vydá snipa z midu. Zleva, no, ze středu. Ach jo, Co je? mě to nebaví. Ještě jeden uměl. Si dělá prdel, buzaran. Bacha, jde odsaď. Jasně. Ty co tě trefil? A aspoň nekecej, vole. Davičku, jde ti. Dík, že mě krejete, hoši, fakt super, jste tam tři, ale úplně... Drž ho. Ty vole, dobře. Dobře. Jak on mi ho vyžere, to je bastard. Cože?